Kanál tady Hráče, vás srdečně zdravím a vítám vás u kartu vzletu na týden od 17. května. Připravil jsem si tady Anděle hvězdného Avalonu, které si tady teď já zamíchám a uvidím, co mi přijde. Tak, vychází mi první karta Ciokyla, která hovoří o léčivé pasti. Já ji dám teď stranou a vytáhnu další. Chodíme první, druhá i třetí z vrchu, které budou představovat v podstatě vstup do té léčivé pasti, tu léčivou past a výstup, co bude tím ziskem. A co se týká vstupu, máme tady kartu Yemeliela, který je božským vysílačem, takže můžeme přinášet nebo získat určitá poselství. To, co mi tam hned bliklo u Yemeliela, je ta zkušenost, že jsem vlastně lidem na očích, někdo mě vidí, někdo mě sleduje, ale já to nevím. Já nevím, kdo mě sleduje, já nevím, kdo mě vidí, ale něco z toho ten dotyčný vyvozuje pro svou vlastní situaci a mění se jeho vztah k nám. Něco mu dochází. A tím já se dostávám do léčivé pasti toho konkrétního vztahu, který ani nemusím mít na zřeteli, protože třeba pro mě není tak důležitý. Ten důležitý je mi skrytý, já ho nevidím a on mění svoje hodnoty a svoje postoje, když nás vidí zcela nepřipravené v nějaké situaci. On vlastně nachází nějaké souvislosti v tom, co jste mu říkali, jak jste se k němu vztahovali, co jste prohlašovali o světě. A přetváří si obrázek na vás. Vy můžete mít jenom pocit, že vás někdo viděl, ale nevíte kdo. Možná pokud máte intuici silnou, budete mít pocit nebo nutkání se rozhlédnout, jestli někoho neuvidíte. Nicméně toto je vstup do té pasti. Je zajímavé, když si vezmeme cioky, ale jakou má barvu, že ta barva se nám duplikuje právě v té pasti, kterou zobrazuje Aridliel, který je o vykoupení. Je třeba opustit veškeré iluze a staré vzory. Tedy ta léčivá past je v tom, že mě to vlastně donutí opustit danou situaci, daný vztah, něco, co mi neprospívá a vede mě to více k sobě, k zájmu o sebe, k tomu, abych se o sebe sám postaral, než abych zaměřoval pozornost na ty druhé. Zdá se, že Yemeliel představuje také někoho, kdo o vás měl zájem jako vztahový, sexuální, přátelský, pokud přátelský, tak ale okořeněný tou jiskrou. Aridliel ukazuje na to, že vy jste měli ten zájem taky, ale bohužel tam nedochází k tomu, v co jste doufali, právě proto, že ten člověk změnil svůj úhel pohled, svůj úhel pohledu na to, kým jste, když s ním nejste. A když se podíváme na výsledek, tak tady vychází Cebiel, což je energie draka, hada, kousnutí. Takže je docela dost možné, že od toho člověka pak nenadále, vůbec se to neočekávali, tak najednou dostanete to kousnutí. A přijde mi, že to kousnutí bude vlastně vaše rozdělení. Takže nehledě na to, jestli spolu něco budete mít, jestli k něčemu dojde, tak a nehledě na to, jak skvělé to bylo nebo bude, tak
To kousnutí způsobí, že se vaše cesty rozdělí, ne spojí, jak byste očekávali. Pod cebijelem je třeba uložena i zkušenost, kdy přespáváte u svého milence, ráno se probudíte a vůbec nevíte, kde jste, protože milenec během té noci došel k závěru, že nejste ta pravá, nebo nejsi ten pravý, pokud jsi muž. A už vás nebude chtít vidět, takže vy si jenom zbalíte věci, veškeré dohody padají a odcházíte. Takže jednak se to může dít tak, že tu bude nějaké první rande, pak vás někde uvidí, pak mezi vámi přeskočí ta jiskra, něco proběhne, ale nic z toho nebude. A nebo je to varianta, že to všechno proběhne během jednoho odpoledne, jedné noci a druhé ráno se rozejdete. Léčivá past, a teď se vrátím k Cyokielovi, říká, buduj infrastrukturu kolem plánů. Tedy ne o ten vztah. Ale o své plány se máte starat. O svou kariéru, o svůj vzestup, o svou cestu. Tady se vůbec nehovoří o tom druhém. A to je to, co máte pochopit. To je to, čemu se máte naučit. Tak. Dneska to je krátký, ale řekl bych, že dost výstižný. No a já se budu těšit příště. Pa.